Krajina kolem Velkých Pavlovic patří mezi nejteplejší oblasti Moravy. Historie vinařství v této části země sahá hluboko až do středověku a vinaři se o dobré volbě svých předků přesvědčili i v horkém roce 2015, který se zapsal do letopisů jako zcela ideální. Hrozny na vinohradech byly zdravé, sladké a vysoce jakostní. Odrůdy a materiál, čili surovina, kterou dostaneme do lisu, je opravdu vynikající a zbytek musí dotvořit lidi. A my na ty lidi máme štěstí a vína, které vychází dneska z naší kuchyně, z naší dílny, opravdu se řadí mezi nejlepší vína z celé Moravy. Šlechtitelská stanice vinařská hospodaří na 50 hektarech. Ve vinohradech je vysazeno 76 klonů z 19 odrůd révy vinné. My vlastně naše vinice sklízíme všechno ručně. Denně sbírá asi 25 brigádníků plus naši lidi, takže kolem 30 lidí na vinici. Hrozny jsou velice zdravé a vynikající přívlastková kvalita. Moderní výrobní hala byla postavena v roce 2011 uprostřed vinice, asi 250 metrů od původní výrobní budovy šlechtitelské stanice, která se nyní přeměnila na penzion André. Nové výrobní prostory jsou uspořádány tak, aby maximálně vyhovovaly procesu výroby a expedice vína. Vlastně zpracování u nás probíhá tím způsobem, že přijede traktor, hrozny jsou z vlečky vyprázdněny na pásový dopravník, který vynáší hrozny do mlýnku odzrňovače, kde se oddělí třapiny od bobulek. Třapiny odcházejí pryč ke kompostování a na výrobu vína odcházejí samotné bobulky, které se přes šetrnou pumpu dopravují na další místo určení. Výlisnost se pohybuje v závislosti od odrůdy zhruba 700 až 750 litrů šťávy z 1 tuny hroznů. Teďka se nacházíme v lisovně, zde probíhá lisování hroznů. Pokud se jedná o výrobu bílých vín, tak jsou hrozny lisováni okamžitě po mletí. Pokud vyrábíme červená vína, tak musí ta směs hroznů a šťávy první jít do těchto vinifikátorů, které vidíte za mnou. Tam to kvasí všechno pospolu, tím dojde k uvolnění barviv a vznikne červené víno. Růžové víno se vyrábí z modrých hroznů za použití v podstatě technologie zpracování jako u bílého vína. To znamená, že modré hrozny i hned po pomletí přicházejí na lis, jsou lisovány, tou manipulací se částečně uvolní barviva a mošt je lehce zabarven do růžova a tím dostáváme růžové víno. Filozofií šlechtitelské stanice vinařské ve Velkých Pavlovicích je orientovat se na prodej pouze láhvových vín. Společnost staví na tradici vinařství a snaží se rozvíjet silnou značku Víno s rodokmenem. Vlajkovou lodí je odrůda Agny a André. Cílem firmy je dosahovat ročního prodeje 500 000 lahví. Nejrychleji se, po burčáku, dostanou k zákazníkům vína svatomartinská. Svatomartinská vína bývají vlastně v průběhu 3 týdnů víceméně hotová od sklizně do finální podoby. To netrvá většinou déle než 3 týdny. U ostatních vín se snažíme tolik nespěchat, ono se to potom projeví na té finální kvalitě. Obecně bílá vína řekněme půl roku a červená vína minimálně chceme aspoň 1 rok v nerezových tancích a potom bývají převezena na zrání do dřevěných sudů. Převážně se tady skladuje červené víno, které prostřednictvím ležením v těch sudech vlastně prodělává mikrooxidaci. Mikrooxidace znamená zrání vína. V těchto ležáckých sklepech je 80 000 litrů sudové kapacity a pak tady leží archivní vína v lahvích, kterých může být taky nějakých 10 000 litrů. Návštěvníci penzionu André mohou degustovat či si zakoupit VIP vína, kvašená klasickou metodou v láhvi, či řadu vín nesoucích jméno po významném vědci a šlechtiteli Christianu Andrém. V této řadě je 10 bílých, 1 růžové a 11 červených přívlastkových vín. K ochutnání a koupi jsou také vína výjimečná, ledová, slámová, výběry z bobulí a také lahve archivní. Základní řada vín ze šlechtitelské stanice pak nese jméno Svatý Floriánek a obsahuje 7 bílých, 1 růžové a 7 červených, vysoce kvalitních odrůdových vín.